Tak, dámy a pánové, dneska tady máme velikonoční speciál a my se podíváme, co jsme si vůbec vykoledovali tenhle ten rok. Jako první, tohle to jsme si nevykoledovali, jo, tím jsme koledovali, to je řechtačka samozřejmě. Tak, a co tam máme dál? To je nějaký sladkosti. Víte, tím já vůbec nepohrdnu, to je paráda. Výborně, co tam máme dál? Hele, tady je balíček Scarlet and Violet, super. Ten otevřen dneska, jo, tohle to otevřen dneska. A ostatní, co je v košíku, tak vy můžete napsat do komentářů. Já takhle vyndám, prosím vás, ty sladkosti. Teď si je teda dávat nebudu, ale určitě na ně dojde. Ale tohle je super, tak se jdem podívat pro nás, pro pokémoní nadšence. A tady je úplně skvělý vajíčko, viděli jste to? Hele, to je vajíčko z Pokémon GO. A jestli pak, on není úplně, že jo, ale jestli pak poznáte, kolika kilometrů je, jo. Takže zase, koho to napadne, to napište rovnou do komentářů. Takže tohleto je vajíčko z Pokémon GO. Jaký paráda. Tak a tady, trkněte na to. Slyšte, co to je? To je tinka a uvnitř. Uvnitř máme Pokémon balíčky a jestli se nepletu, tak v této krabici, nebo v této plechovce, tak jsou Crown Zenith. Takže mi pak napište, jaký video by se vám líbilo, co byste chtěli vidět, co natočíme jako další. Pak tady máme nějaký slívy ještě, to je úplně na dně košíku. A já vám pak taky natočím video. Už to plánuju docela dlouho, že si ukážeme, v čem vlastně my jako sběratelé chráníme Pokémon karty. Takže teď já to vrátím takto do košíku a dneska nás čeká rozbalení tohohle balíčku a uvidíme, co bude uvnitř. Tak jdem na to. Tak, jsme zpátky. Tady je to naše Pokémon GO vajíčko. Vy samozřejmě tipujte, kolika kilometrů je, a pište do komentářů. Tak a my jdeme tady na ten balíček. Jsem zvědavý, co nám z toho padne. Já už jsem si tady vzadu připravil originální obaly, originální slívy, kdyby náhodou nám padla nějaká parádní karta. Takže jdem na ně. Tak, obal, ten je fuč. Chodisko do online hry. Tak, jednu dozadu. Já to nebudu nějak moc stříhat tady tohle. Projedeme si to pěkně v klidu. Tak, energie, Mary, paráda, Silikobra, Bisharp, odsvojí Pokémon, to mám docela rád. Riolu, hezky, to by šlo, Rocky Helmet, super. Tak, Mebastiff, toho ani neznám, tohle Pokémona. Tak, jedeme dál, Miriam, trenérská karta, nevypadá špatně, Ralts Reverse Holo. Pokračujeme dál v No, dámy a pánové, tak tohle je něco, co jsme úplně nečekali. Mrkejte na to. Wow, to je krásná karta. Co je za ní ještě? Armarouš, tyjo, holo. Ale tohle, no to je parádní karta, dámy a pánové. Tady se podíváte vlevo dole. Tak je tam čísílko 255 ze 198. To znamená, že to je secret karta. No tak tohle je trenérská karta Nest Ball v takovýmhle krásným gold provedení. Já to hned zaslívuju. Takže opatrně, to bych byl nerad, abych ji zničil. Tady vyndám hned, využiju originální slív, takže jsme nakonec využili. Hop, dívejte, super parádní barvy. Tak, má zlatý zadek, ten z té druhé strany. Takže to se úplně hodí na tu naší kartu, takže jdeme na to. Tak hlavně opatrně, protože to je fakt parádní karta, mrkejte na ní. Tak hlavně neporušit ty rohy. A opatrně to tam takhle vsunout, aby jsme ji nepoškrábali nebo nezničili, neotlačili ty rohy té karty. Mrkejte, tak hotovo. Dejte like, pokud se vám to naše video líbilo, to byl takový velikonoční speciál, nezapomeňte teda typovat kilometrovku, kolik je tohle Pokémon GO vajíčko naše vytvořený, ale tohle bylo dneska
úspěšný otevírání. Co myslíte? Tak se zatím mějte. Zdar!